Ahoj, vítám vás u videa, ve kterém se konečně vydáme pokořit druhé křídlo heroické adventury nebo adventury v heroickém módu League of Explorers. Víc úvodu a okecávání to asi nepotřebuje. Pojďme se rovnou podívat na prvního bose. Garrosh versus Skarvash. Tak jo, jdeme se postavit heroickému Skarvashovi. No a jedna ta nutnost, kterou na tu ruku prostě chcete pokaždé do toho nutného tahu 2, je buď Explosive Sheepa nebo Doomsayer. Máme na to štěstí? Vypadá to, že ano, Doomsayer opravdu dorazil a uvidíme, jestli na nás Heroic Skarvash zahraje třeba docela nepěkné Confuse, které samozřejmě z Doomsayera dělá ráze mrtvolů, protože prohodit život auto tohohle borce je prostě neuvěřitelná ohavnost a zlost. OK, Doomsayer je tady. Snad tam nepřijde to Confuse. Je tam Secret? OK. OK, s tím se dá žít. A hlavně, teďka bychom snad mohli chytnout nějaké pěkné tempo. Belcher, ajajajajaj, nedá se nic dělat a my jediné, co můžeme zahrát, je ten náš armor up. Víme, že minioni, kteří mají vlastně lichý mana kost, budou v tom svém tahu vždy nepoužitelný, protože jak je vidno, tak Sludge Belcher bude do tahu 5 zase trochu zdražen. My tady musíme chtít hrát a s největší pravděpodobností naší šípu. Samozřejmě i něco jako sekerka by nebylo vůbec od věci. No a pak tady máme i Bouncing Blady, ale v tenhle moment Explosive Sheep. Nasadíme náš krásný armor up. No a pojďme doufat, že do toho příštího tahu tady něco málo zrobíme a polikvidujeme. Dread Corsair je zase jednou víc než drahý, no a můžeme hrát Slam? Můžeme a docela se nám v tenhle moment vyplatí. Tohle sice naroste, ale máme tady Gorehowl a to je zbraň, na kterou se naštěstí nevstavuje žádná z těchto schopností nepřátelského hrdiny. Otázkou zůstává Bouncing Blade nebo Execute? No panečku. Co se nám vyplatí víc? Já to vidím na jedno krásné execute, nasadíme armor, no a zkusíme přežít zase jednou nátlak toho nepřátelského hrdiny. Důležité je vidět, že teďka už tady bude sázet miniony z největší pravděpodobností jenom po jednom a to je prostě jenom a jenom dobře. Za nás Belcher. Můžeme zahodit celý náš tah. Gorehowl do dalšího sedmého kola by snad mohl pomoct. Lightning Bolt, jasně, takže Belcher bude tak trochu sesmažen. Na druhou stranu ten Gorehowl pro čištění třeba Keeper of Uldaman může docela dobře pomoct. No a že bychom šli pro Bouncing Blady, v tenhle moment nepomáhají ani zamák, takže jednoznačně Gorehowlem srazíme hlavu tohohle borce. Ale jo. A nějaké to tonžidlo se podívá rovnou Skarvashovi do tváře. Uvidíme, jestli budeme mít šanci urvat nějakou zvíru z nepřátelského hrdinu. Lumbering Golem, ošklivá věc. Co se dá dělat? Ještě nějakých těch 6 damageů rozhodně chytnem. Teďka do hry půjde jednoznačně Belcher, Dread Corsair. No a my dostaneme se sakramenský počumáku. Na druhou stranu ten armor up se teď začne neuvěřitelně vyplácet. No já myslím, že Skarvashe bychom od tohohle toho krásného zvratového momentu mohli začít docela dobře čistit. OK. Kezan Mystic, tohohle týpka pospoříme. Myslím, že tady necháme asi úplně všechno. I naší zbraň pošetříme na nějaké ty lepší zítřky. A jedem. Uvidíme, jestli ze Skarvashe vylákáme třeba nějaký secret, který by byl samozřejmě naprosto skvělý. Protože náš Kezan Mystic by ho rázem kradl, žral, bral, nevzbajt. Tak tahle zbraně nám k ničemu, ale co se dá dělat? My to tady hodneme tímhle způsobem. Nic tady nebude bránit našim minionům. Doomsayera při momentální převaze našeho boardu rozhodně hrát nechceme. Toho Kezan Mystica pořád ještě pošetříme a doufám, že nějakého secretu se nedočkáme teď, ale alespoň můžeme zahrát ten slam. Jasně, že je tam secret, no a já myslím, že by nebudeme dělat nic. Nebudeme dělat vůbec nic, protože ten Kezan Mystic se nám vyplatí asi nejvíc. Vzhledem k tomu, že je to Hunter Trap, tak já jsem si docela jistý, že by to bylo zase něco ohavného, co při použití našeho armor upu
tak trochu začaruje a trefí to za 5 damage, kam se nepřátelskému hrdinovi jenom zlíbí. Z toho důvodu Kezan Mystic a podíváme se, jestli jsem měl zase jednou pravdu nebo ne. Jasně, byla to ta dart trepa, takže ještě, že jsme to nechali ležet pěkně ladem a skladem a tuhle tu naší hirickou abilitu použijeme až v tomto tahu. Uvidíme, jestli z Gorehowlu ještě vytřískáme nějaké ty krásné věci navíc. Já si myslím, že klidně slam, klidně bouncing bladeů se budeme nějakou tu chvilku bát. Ale tak slam pro kartu. Co to bude, kámo? Molten Giant. Jo, v dalším tahu už přijde na tebe řada. Porče, já se docela bojím. Pojďme na to radši takhle. Začneme pořádně řezat toho nepřátelského skinu, zahodíme Holsten Gorehowl, to se nedá nic dělat, nasadíme rázem další sekeru, pošleme tam zase trochu štítů na naše tělo, no a do dalšího tahu máme Molten Gianta zadarmo. Ancient Shade je ošklivost, ale my tady pořád můžeme něco málo vymyslet, nebo ne? Brawl není špatná věc, je to docela kvalitní pojistka. No a já myslím, že v tenhle moment Molten Giant asi nasadíme, rozbijeme i toho Ancient Shada, hodíme tam zase nějaký ten menší armor up, no a pojďme po krku tomu nepřátelskému hrdinovi. Důležité je, aby nás tenhle borec ničím nepřijel. My máme připravený brawl, Bouncing Blade, když na to přijde, a uvidíme, cože to tady zabijem. Škoda, že Scarvash ještě nelíže všechny ty ohavnosti, které má v balíku. No a my na to pojďme takhle. Jeden armor up. Šup tam s tímhle shield slamem. Já myslím, že se můžeme na zoubek podívat i téhle 4 tvrd trojice a nahodit třeba další sekeru a zase i toho nepřátelského hrdinu trochu likvidovat, trochu ničit. No a jestli se nepletu, tak do dalšího tahu bychom snad mohli toho nepřátelského hrdinu srazit. Earthen Pursuer nedělá nic. No a co přijde teď? Náš tah? No a je dočarováno, super. Takže Skarmaše jsme porazili a hlavně díky tomu Dusierovi do tahu dva prostě toho borce chcete chytnout vždycky, takže ten bulligan tam prostě sypte a když se vám toho nepomůže, tak ty hry stejně nebudou moc dlouhé a bez toho Dusiera budete mít s největší pravděpodobností hodně problémů Skarmaše porazit. Je to tu! Konečně se zase jednou vezeme v heroickém důlním vozíku a já doufám, že něco jako druhé boom na tu ruku prostě skočí. No a tohle je prostě super, protože do dalšího tahu můžeme zlikvidovat celou nepřátelskou cházku, je nám úplně jedno, co proti nám stojí. No a můžeme pomalu ale jistě začít doufat, že nějaké ty další pěkné karty rázem nalížem. Spiked Decoy není rozhodně vůbec, ale vůbec od věci. Všechno pryč. Dvakrát boom je něco, co prostě do tohohle toho nepřátelského tlaku rozhodně uvítáte. Wow, boom, hodně silná věc. Ale já ji pošetřím. Nebo že bych nešetřil? Tak co? Pojďme na to takhle. Přece jenom tenhle borec nám taky může nějakou tu pěknou službu prokázat, hlavně díky svému tontu. No a ten boom do dalšího tahu tady zase spolehlivě likviduje úplně vše. Další Spiked Decoy, wow, to je super. Otázka je, teď já to můžu vlastně zahrát takhle? OK. A že bychom hráli boom nebo si ho nechali? Pojďme to tu zhodat tímhle způsobem. Ať máme co nejvíc možných minionů na boardu a do dalšího tahu můžeme tím boomem začít opravdu neskutečně hlodat. Jasně, takže trady tady zase jednou byly. No a my tady asi půjdeme opravdu do toho boomu. Šup tam s tím. A jo, jednoho ptáčka prosím. No a uvidíme, jestli ještě nějakých těch dalších pár tahů přežijem. 20 života není rozhodně málo, ale důležité je, aby nám chodily karty, které jsou prostě třeba takového stylu a ražení. Už jenom 3 tahy do nějakého toho pěkného útěku z tunelu, tak uvidíme. 2 6 není nic, co by nás muselo extra děsit. Tohle nějakou chvilku pro jistotu
pro jistotu na ruce podržíme. Dva tahy. Už se blížíme ven. 6-6, jasně, 2-6, 4-6, to by pořád mohlo jít. Co přijde? Obnovení 10 životů, super. Super. 4-6, 2-6. Aha, já myslím, že jsme to přežili. Já doufám, že to tak bude. Tady ten dynamit asi rázem vyplácáme. Konzult Bren. Jo nebo ne? Ale jo, klidně. Další. No, konzultací už víc nepotřebujeme. Boom nám v tenhle moment vůbec nějak nepomůže, takže tenhle dynamit si prostě zaslouží být vyhozen a já myslím, že utéct jsme zvládli, nebo ne? Nevidím tam způsob, kterým by nás trogové dostatečně umlátili a teď by měla přijít výhra. Je to tak? Takže z heroické jízdy tímhle důlním vozíkem jsme se nakonec naštěstí vyhrabali. Paráda! No a pojďme si podat ještě heroického Archaerase. Vlastně tenhle mulligan se nám vůbec ale vůbec nelíbí. Ideální na naší ruku Power of the Wild, Abusive Sergeant, nebo třeba Savage Roar. Naturalize je docela dobré v ten moment, kdy se tady proti nám zjeví něco, co rozhodně budeme chtít sundat. Na druhou stranu takové krásné Abusive Sergeant, které nabuší nějakou z těchto těch nepřátelských soch, je prostě super. No a nebo že bychom šli pro Lance Carriera. Jasně, máme tady nádhernou Soul of the Forest. A jo, já myslím, že třeba takovýhle pěkný Lance Carrier by nám docela pěkně mohl do začátku posloužit. Důležitou podmínkou pro to, aby jsme vyhráli proti tomuhle týpkovi, je samozřejmě mít nějak hezky pojištěný board, chystat nějaká velká komba se Savage Roar. OK, tohle je docela ošklivá věc. Na druhou stranu, tady je přesně to Naturalize, které by mělo zafungovat víc než dobře. Zbohem, kámo. No a budeme tady chtít ještě něco vymýšlet. No jasně. Pošleme tam vrata od garáže, sundáme tadyhle tu ohavnou zeď. Prostě chceme vydržet, chceme ty nepřátelské sochy napustit takovým způsobem, aby se nám vyplatilo hrát Soul of the Forest a měli jsme board plný našich nádherných minionů. Pitsnake je ošklivý, ale my ho zase můžeme jednou pěkně sundat přes Direwolf Alfu. Nebo přes naší shapeshift abilitu. Další Naturalize je tady. No a pojďme se nejdřív podívat na to, jaký secret, že to nepřátelský hrdina drží proti nám. OK, tohle naštěstí nic moc nedělá. Direwolf Alfa. No a pojďme tady pomalinku, polehounku zlikvidovat. Aspoň nějaké ty sochy. Uvidíme, co nepřátelský hrdina zahraje teď. My tady budeme chtít hrát rozhodně Soul of the Forest do dalšího tahu. Looming Presence nám za boha nevadí, pro nás bude opravdu nejdůležitější podržet si nějaký ten krásný kontrol s tímhle pěkným Soul of the Forest. Takže Abusive Sergeant je asi jedno, kam tenhle secret, pokud dobře myslím a přemýšlím, by stejně měl odstranit tohohle toho našeho jedničkového borce. Jasně, Secret Trial je tady. Za nás tenhle moment Soul of the Forest, víme čeho se bát. No a aspoň jednu sochu nepřátelskému hrdinovi sundáme. Na tu druhou teď už nemá cenu jen tak útočit. Uvidíme, jestli z Archaera se vytáhneme spell, který neuvěřitelně těží ze všech soch, které jsou na boardu. Oj, oj, oj. Tohle je opravdu ošklivé. I Flame Tank Totem. No tak jasně. No a pojďme to zlikvidovat tímhle způsobem. My si tady přes Power of the Wild můžeme dovolit nabustit všechny naše miniony a tak nějak potradit tuhle tu ohavnost. Teďka jenom spočítat, kolik damage už máme. Já myslím, že máme všechno, jak jenom potřebujeme. Jasně, jasně. No a že bychom si tady ještě nechali dát zapět do obličeje? Já myslím, že jo. Zbavit se soch se prostě vyplatí. Hlavně když místo nich budeme mít takové nádherné krásné trendy a pomalu, ale na jistotu, aby jsme začali lovit třeba ty naše krásné Savage Roar potvůrky. Uvidíme, jestli to nedostaneme teď, protože zbavit se třeba tohle RT elementála by taky přišlo rozhodně vhod. No a myslím, že další Soul of the Forest prostě není od věci. Šup tam s tím. No a jakže tohle týpka sundáme? Co třeba takhle?
No a všechno poslat rovnou zase krásně do nepřátelského hrdiny. Víme, že Ancient of Lore nám tady ještě nějakou tu chvilku na ruce posečkat může a my chceme samozřejmě nalízat naše smrtící Savage Roar combo. OK, víme, že dalšího Soul of the Forest se nedočkáme, ale nějaký pěkný spell od Spellslingera by přijít mohl. Mounted Raptor není špatná věc. Tak jo, pojďme pro dvě karty, uvidíme, jestli třeba to očekávané kombo vytáhnem. Máme tady Savage Roar, super, máme tady Savage Roar číslo 2. No a v tenhle moment já si myslím, že můžeme na pohodu jít pochystat nějaké ty krásné kombíčka pro příští tah. Přece jenom v tenhle moment já nechci nepřátelskému hrdinovi dovolit, aby on těžil ze všech těch soch, co tady měl. No a když to tak hezky spočítáme, Intu, aj, tohle je trochu zrada. V tenhle moment tady naštěstí máme dalších pěkných pár věcí navíc. No a pojďme spočítat tu damage. Jak to tak vidím, tak tohle jsou 4x7 damage, to je 28 damageů, které vytáhneme jen takhle krásně přes oboje naše dvoje Savage Roar. 28 a 10 je 38. Máme na to? Nevypadá to, že bychom toho nepřátelského hrdinu sundali. Pojďme to pro jistotu spočítat ještě jednou. 8x, dokonce je 16, 32 a 8 je 40, budou nám chybět malinkaté 3 životky. No a teď otázku. Jak na to? A co s tím? Já myslím, že pro jistotu... No pojďme na to asi takhle, ještě si to kombo. Pojďme nachystat jednou s nějakou jinačí kartou, ono není popravdě kam chvátat, nebo popravdě. Samozřejmě, že je a lepšího boardu už se asi nedočkáme, ale tímhle způsobem alespoň srazíme toho nepřátelského hrdinu na doraz právě našemu pěknému dvojitému Savage Roar i s tím jedním swipem navíc. Takže myslím, že nepřátelský hrdina by teď měl poznat sílu tohohle deku. Jasně. Takže jo, teď to máme 7x4 je 28, no a já myslím, že je to tam. 28 a 4 je 32. Pořád jsme na to krátcí. Pořád. No a co vymyslíme v tenhle moment? Já myslím, že dvojité swipe může být docela na pohodu. Pošleme ho tam. Všechno tady vyčistíme, ať zase nepřátelského hrdinu neláká hrát nějaký uhavný spell. Možná s Lenskerierem nabijeme třeba nějakého našeho pěkného Trenta a uvidíme, jestli už do toho dalšího tahu budeme tedy schopni to Archea dá se srazit. No ale jak vidíte, tak Soul of the Forest je prostě nepostradatelná věc, protože to nabíjí všechny ty sochy, které vám nepřátelský hrdina dá. A v ten moment, kdy přijde do hry něco jako Shattering Spree, kdy zemřou všichni malilinkatí a potvorní sochoidní minioni, máte pořád výhru pevně ve svých rukách, protože koukejte na tyhle Trenty, kteří teď konečně začnou čarovat. Já myslím, že teď už to tam prostě je. No a jestli ne, tak si mě prostě nepřej. Dvakrát Savage Roar, ani počítat se mi to nechce, myslím, že výhru máme pevně ve svých rukou. 6. Jasně, že jo. Super, no a ani Heroic Archeras pro nás nebyl vůbec žádným problémem. Tenhle deck prostě ví, jak se s ním zatočit. Důležité je vědět, že chcete nabíjet své miniony, do začátku dělat trady, aby právě spely, které těží z velkého množství soch, se vám nemohly vymstít. Počkat si na nějaký pěkný Soul of the Forest, pojistit si smrt soch a vašich dalších minionů nádhernými trenty a pak pomalu a listě začít tlačit a jít si pro to krásné a velké vítězství. Takže, co dodat? Já se budu zase těšit příští týden u dalšího křídla. Mějte se, ahoj!